vozidlo k dispozici. Lékařská pohotovost má... Poslouchám, jsem na cestě. Co se děje? Jsem na cestě.
Tahle demonstrace není po... Opravdu? Jsem na cestě. Jsem na cestě. Opravdu? Už jsem na cestě. Co se děje? Jedu tam. Poslouchám, pracuji na tom. Jedu tam. Okamžitě to uděláme. Opravdu? Okamžitě to uděláme. Už jsem na cestě. Opravdu? Pozor, máme tady požár. Poslouchám. Okamžitě to uděláme. Poslouchám. Jedu tam. Už jsem na cestě. Okamžitě to uděláme. Opravdu? Jedu tam. Jedu tam. Už jsem na cestě.